Ahoj, jsem Xfero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku si řekneme všechno, co přijde ve zítřejším novém peči 8.6. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsokety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Jak už jsem řekl, zítra, to znamená 15.12. má být patch 8.6. Uh, patch to bude takovej neúplně velký, co se týče nového obsahu. Uh, ten patch vyjde z, hlavně z důvodu, že v tom patchi vánoční event, budou tam uh, soubory na nový tanky, a celkově prostě VG potřebuje implementovat několik nových věcí uh, nějak kolem, pardon, nějak kolem Vánoc. Uh, to znamená, přemýšlím, jak to pojmout, jestli nejdřív uh, si říct, co se změnilo a pak co bude novýho, nebo to nějak proje takhle v novinkách, no takhle, můžeme to vzít nějak takhle chronologicky, jak se tady, uh, jak to je v tom, v tom news artiklu klasicky ve hře. Uh, na YouTube kanálu Wargamingu najdete preview videjko k PC 8.6, takže pokud vám nevadí angličtina a chtěl byste vidět uh, nějaké jako fakt ve dvou minutkách s pěknými prostřihama, a tak, můžete za zaměřit tady na tohleto videjko, po tomhle videjku a jdeme na to. Uh, to znamená, v garáži, nebo garáž uh, bude klasická vánoční... Tenhle rok to nebude jako nějak na nějakým stole na rýsovacím prkně nebo buví na čem to bylo loni, ale je to jako ve městě, to je prostě u nějakého stromečku, zajímavý. Místo kepů, nebo ne místo kepů, vlajka na kepu bude vypadat jako, jako sugar candy, nebo jak se tomu nadává. Přijdou nějaký nový kamuflá, nebo nový který se dají koupit na Vánoce, to znamená tady ty, mě se upřímně jako nikdy moc nějak výrazně nelíbily a uh, půjdou koupit legendárky, které přišly před dvěma nebo třema pečema na některé desítky, to znamená Rodkop na Káčko, uh, na 120 jedničku, samozřejmě Hrošík, uh, Safari na Hešfávo, snadně kupuju, uh, Piráňa na šestku, 6 která je úplně luxusní a Korzika na 30 cb to je taky moc pěkná. Uh, nová legendárka Krzeměn, uh, je to legendárka Lomeno Attachment, Předpokládám, že to bude hodně drahý, předpokládám taky, že se vám nabídne po několika odehraných bitvách anebo pár dní po peči, po odehrané bitvě právě na té péčku. kolik to stálo na prase, kde attachment stál 4000 a kamo 3, tak předpokládám, že tady ten setík vyjde na nevím, 5 až 7000 goldů. Myslím si, že to nebude jako určitě levná záležitost. Ale TPčko bude potom vypadat jako actually fakt moc pěkně. A uh, docela zajímavá věc, která v té hře měla být už podle mě od začátku, uh, je akumulativní slevy na trénink posádky. Česky. Uh, pokud nekupujete 100% posádku, koupíte například jenom 75% a expíte, expíte, máte už třeba 85% a řeknete si a dost. Ten tank bez té posádky stojí fakt za nic, dokoupím ji. Tak místo toho, abyste uh, že plácnu, nebo dám příklad, na desítce stojí, a teď fakt řeknu příklad, protože nevím, kolik stojí v kreditech, 100 000 kreditů 75% a tisíc goldů 100%. Vy když z těch 75% vy spíte třeba do těch 85%, tak už na těch 100% nebudete muset doplácet tu plnou částku, ale odečtou se vám jakoby ty vyxpený procenta z té ceny to mělo být v té hře podle mě od začátku kůže uh, cool, že nám to tady VGčko po sedmi letech přidalo, asi v zásadě proč ne. Uh, bude, bude, jako ušetříte, pokud budete doskoumávat posádky. Uh, potom se upravila, upravil způsob matchmakingu pro uh, Lighty a Prometka. Uh, v tom videjku najdete docela, docela pěknou, pěknou grafiku, kde to je detailně vysvětlené. Já to vysvětlím jenom velmi stručně. Metka a lajti měli trošku jinou charakterist nebo trošku, jinej, trošku jinou proměnou v TQ. To znamená, že ty tanky se rozdělovaly do těch týmů nerovnoměrně. Stávalo se, že prostě jeden tým měl dvě metka a jednoho lajta a druhý tým měl jednoho lajta a žádný další jako rychlej tank to by se mělo v peči 8-6 nějak vyrovnat, což je určitě jako za mě fajn věc. A jako dobrý změny v matchmakingu jsou vždycky vítaný. A pak další docela jako minoritní malinká změna je trošičku upravený, upravený HP bar. Bude trošku větší animace, ztráty HP je trošičku jiná. A nic nějak úplně jako zázračného, ale ta hra aspoň jako bude trošičku vypadat nějak moderněji. Uh, taky budou nový, nebo no, budou noví uh, výsledky bitvy, vlastně když skončí bitva, máte tam takový ten, tak, takovou animaci, že vítězství nebo porážka a to asi vám úplně nejlíp ukážu na Discordu, uh, kde, když se podíváme tady do novinek, tak někde určitě najdu někde určitě najdu uh, screeny, jak bude vypadat ta nová výsledná tabulka. Takhle se na to podíváme. Tady odsud. Takže skončí bitva a bude taková pěkná animace. A nová výsledná tabulka vám tady bude zobrazovat tank. Tady budou vaše výsledky, což bude podle mě hodně ozvyku Tady nahoře medaile. Bude to hodně ozvyků, jakože je to, je, je to razantní jako změna, ale určitě si na to zvyknem. Když si takhle budete proklikávat výsledkovou tabulku, tak to bude takhle pěkně naanimovaný. Což vypadá pěkně, jakože jo, vypadá to pěkně, o tom, o tom žádná na týmový tabulky, hezky naanimovaný, hezky nakreslený, trošku jiná tabulka kreditů, bla, bla, bla. to znamená, že upraven změny, nebo upravená ending obrazovka. další věc, vlastně, na kterou jsem si mohl nechat otevřený ten Discord, a to je přidání PBR modelů na tři tanky, na T26, česku, ruskou jedničku, na Dead Staru a na Progetto. A u Dead Stary to nebude jenom vlastně reskin na PBR, ale v podstatě celý remodel. Je 7 dostala taky kompletní remodel s PBR modelem. U Dead Stary to je stejný. Vlastně sleduju trend, že vegečko dřív, no takhle, PC vodko dřív nějak vypadalo a VGčko pak upravovalo grafiku a právě modely PC vodka do modernějšího stylu. A s e, s tímhletím vylepšováním do, nebo prostě říkalo se, se tomu prostě tanky v HD. E, tyhle ty tanky v HD byly kolikrát upravený, jakože celkově jim byly trošku upraveny armory, vzhledy a tak. Um, PGčko bude kopírovat v tomhle peči to, jak vypadá Dead Star na PC vodku. Ta věž bude kompletně jako revorknutá, ty úhly tady budou jiný. Uh, nějak se tím nebudu zaobírat, já se Dead Staru na tomhle kanále opravdu nebudu zaobírat. Mohl bych udělat videjko uh, zítra, že nevím, nejlepší desítkový TD, prostě uh, patch 8.6 udělal Dead Staru Broken, bylo by tam 5000 views takhle během prostě dvou dnů. Nebudu to dělat prostě zbytečně. Velmi hezký projetko budeme mít na Jariskově mám tu legendárku, takže tam to bude vypadat, si myslím, docela moc pěkně. A pokud se nepletu, tak to, tak to je všechno, všechno z nějakých jako zásadních změn. Ještě když už jsme tady na, na tom Discordu a v sekci novinky, tak tady úplně dole uh, najdeme, jelikož uh, vlastně 17. začíná vánoční event. Uh, a vlastně kvůli tomu eventu je částečně i patch, tak tady máme už i líknuto uh, jaký tanky budou padat ze Snow To znamená, když si to otevřeme, tak ze Snow budou padat desítkový kolektory, premiáky, v podstatě skoro ne všechny, ale skoro všechny. Bude tady padat ten koncept, což je uh, úplně nová desítková kolektorská americká hevina, uh, právě, která jde zatím získat jenom právě z toho Snow to, tak nějak nevěřím tomu, že mi padne, ale co pa já vím. Uh, Padá tu i hodně osmiček, vidíme, že tady jsou i ty nové osmičky, to znamená Burask, CDAčko, Roimpanstr, věci, které nemám, kde by droply, nezlobil bych se. A pak klasicky nějaký sedmičky, jo, LT LTčko ještě, to je cool, to je cool. A pak klasicky Hels Helsing, Dracula, Smasher. Naštěstí tam není anihilátor, to je cool, to je cool, chvalím VGčko, že nedalo anihilátora do vánočních sněžítek. Aspoň něco. <laughs> Takže tak. Dobrý, takže tohle by byl teda zítřejší peč 8.6. Já tohleto video vydám ještě v noci pro nespáče, případně vy, co vstanete, nebo byste náhodou prostě minuli to, že má být ze zítra patch 8.6, nebo pokud koukáte už v den patch 8.6, takže dneska byl patch 8.6, tak snad vám tady to video jako nějak pomohlo, případně jste se dozvěděli něco nového, co přijde do hry a nevěděli jste o tom. Pokud jo, budu moc rád za palec nahoru, napište mi případně do komentářů, co si myslíte o patch 8.6, co vám přijde nejzajímavější, co naopak nejméně zajímavý a jak se těšíte na vánoční event a napište mi, kolik máte připravených goldů a free check na vánoční event protože budeme utrácet klasicky hodně, hodně, hodně moc. Takže tak, pokud jste noví, ještě budu moc za odběr na tenhle ten kanál, ať vám neuniknou další videjka, ať už takovýhle toho, takovýhleho toho, tako, takovýhle takovýhle já už nemůžu mluvit dneska, ať už takovýhleho informačního ž, uh, žánru, anebo nějakého jiného, nějaký stream, nebo něco takového. A nezapomeňte se taky podívat do popisu, tam odkazy na všechny moje social, odkaz na Touchgear, můj e-shop a tak všechno podobně. Tak jo, moc děkuji, že jste koukali a vidíme se teda. Uh, ne u nějakého dalšího videjka, anebo u dalšího streamu a stream už bude speciál 8.6. Mějte se moc pěkně a ahoj. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsokety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsokety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon touchgear.cz, první český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.